Žijeme v historicky jedinečné době. Na jedné straně máme obrovské příležitosti. Můžeme komunikovat, můžeme se propojovat jako lidé. Ale na straně druhé čelíme nesmírným hrozbám, rozdělování společnosti. A i díky zneužívání technologií vidíme, jak populisté manipulují lidé, rozdělují je na jednotlivé tábory a štvuje proti sobě. Projekt Evropské unie je v tomto smyslu, v tomto směru, výjimečně úspěšný příklad toho, že skutečně je to možné se jako lidé sjednotit. Je možné, abychom se sjednotili jako lidé, kteří mají různé kulturní a historické preference, mají různou historii. Je to možné, abychom se sjednotili jako lidé, kteří mají různé politické názory. Evropa je sjednocení mnoha lidí, mnoha národů s různými jazyky. A je to důkaz toho, že spolupráce funguje a jak je důležitá. Díky Evropě máme ekonomickou prosperitu a politickou stabilitu. Myslím, že málokdo si uvědomuje, že i díky Evropě máme již 74 let mír v našich zemích. To je velmi výjimečné z historického hlediska. Díky Evropské unii vidíme, že je skutečně možné nalézat rovnováhu. Nalézat rovnováhu ve společenském životě. A i proto je důležité umět najít rovnováhu sami za sebe. Když každý z nás bude schopen najít svoji vnitřní psychickou rovnováhu, spojenou ideálně i s tou fyzickou rovnováhu, tak budeme schopni najít i rovnováhu ve společnosti. Budeme schopni dojít k nové společnosti, kterou nazývám H21, Human, člověk 21. století. Společnosti, kde lidé budou žít ve vzájemné podpoře a důvěře a kdy základním principem fungování budou lidské hodnoty, které budou přinášet i o to osobní štěstí. Ať je Evropa průkopníkem hledání společenského konsenzu a společenské rovnováhy a v používání moderních nástrojů.